Vítam vás v našom ďalšom podcaste, ktorý je opäť venovaný trošku okrajovo tematike, alebo okrajovo úplne venovaný tematike požiarnej ochrany. Pre tento podcast ja som vycestovala do Českej republiky, pretože ho robím v podstatě, sme ho pripravili s kolegom z Renem Bilekom, ktorý je špecialista požiarnej ochrany v Hilti. A prizvali sme si pána Marcela Macha zo spoločnosti PO. Takže budeme se venovat trošku inovativnému v opřed zabetonovaných protipožerných přestupů, nazývaných tzv. casting. A povíme si něco blížší víc, ale začneme tím. Pan Mach, představte se zkuste čemu se společnost Pol venuje. Společnost Pol je česká stavební společnost, která je na trhu od roku 1990. Začala původně dělat kolektory, tunely až postupem času se dostala na pozemní stavby. Tohle je jedna z největších staveb, kterou Pol kdy dělal. Je to bytový dům pro společnost Central Group. To je všechno. Dělám tam hlavního stavby vedoucího, nic složitýho. Dobré, a když se budeme bavit o požárné ochraně, zkuste nám povědět, jakým způsobem si doteraz v podstatě řešili ty protipožárné prostupy? Původně ty protipožární prostupy byly u nás v Čechách řešeny několika Několika řešení, šlo udělat, teď asi nespomenu, jak se jmenuje. Izolát. Ano. Izolet. Systém izolet, který není zrovna nejlepší řešení pro tohle. My jsme si dělali vložky původně z vykroužený z polystyrenu nebo z minerální vaty, který jsme rozměřením dali do toho daného prostupu pro tu danou uh, instalační šachtu a potom po betonáži se to vyjmulo a do toho se osadili vlastně jednotlivý ty média, jako je kanalizace, voda, vzduchotechnika. Dnes okay, kusíme povedať, že aké způsoby, alebo zkusme vysvětlit, akým způsobem se vynechávají, kedy se vynechávají ty kastliky, prečo se dává izolet, alebo prečo se prístupovalo k týmto řešením. Tak já bych přesně vrátil se k tomu, jak tady pan Mach říkal. Standardní řešení, dneska, s čím se setkáváme na stavbách, tak je právě řešení buď tím tři izoletem. Kdo neví, co je tři izolet, je to takový polystyren zalitý cementem, je, uh, prodává se to v blocích a tento blok se vlastně zadělá do monolitu, následně uh, se okolo vyváží výstuž, uh, vylije se betonem a vlastně do tohoto toho prostupu se následně vykrouží otvor, kterým se následně provede to dané médium a ještě pak zapotřebí ho nějak požádně utěsnit. To je varianta, která si myslím, že v posledních letech uh, nabrala na oblibě, na stavbách, Předtím to většinou probíhalo tak, že buď to se dělali uh, standardně ty průchodky na přesně dané uh, umístění do šachty, se dal buď průchodka s, většinou z KG potrubí nebo ze Spira a tak dále. Pak následně bylo potřeba vytáhnout tuhle trubku, provést s tím tu instalaci a zase pořádně ošetřit. A nebo nejvíc standardní řešení, udělá se kaslíček, uh, celý se to vyšaluje takhle dokola, udělá se čtvercový uh, typ šachty, vyli se to následně zase se to odbědní. Celou touhletou šachtou se provedou ty instalace nějakým způsobem a následně zase potřeba dotěsnit požárně veškeré ty instalace. Důležité je možnost změnit, že ten triizolat se přistupovalo k němu právě kvůli té bezpečnosti, pochodnosti a vodotěsnosti té stavby, aby počas stavby vám nepršalo? No on v určitou chvíli, jakmile do něj uděláte díru, tak už není tak pevný. Není, není tak kompaktní a vlastně ta jeho výhoda vlastně nevýhodou. V pořádku, jak se vám těsnily ty přestupy? My jsme na tuhle metodu vůbec nikdy nepřistoupili. Takže jste nikdy trýzlet? Vů, vůbec nebyli. jsme nedělali trýzlet. Vyzkoušeli jsme to na několika předchozích domech, jsme šli cestou tou, že jsme vynechali vlastně celý ten kaslík tak, jak je nakreslený ve tvaru od statika, který byl většinou půl metru na půl metru, a pak se tím prostě veškerý ty instalace. Ale problém je, že ty veškeré instalace musíte ze potom podbednit a nějakým způsobem to zalej, což jako je strašně pracný, dlouho to trvá. A zaliva to musíte z důvodu? No, protože bez, bez toho, aniž by to bylo překrytý betonem, minimálně 15 cm, to nemá ten účel, co to má mít, jako požární ucpávka. Tam máte na, na, různých potrubích máte různý druhy požárních ucpávek, omotávka nebo měkká ucpávka, cokoliv, ale bez toho zaletí tím betonem to nefunguje jako žádná uspávka. Přesně jak uh, pan Max zmiňuje, tak přesně, abychom měli tu uspávku funkční a měli bychom je správně dle daných certifikátů a tak dále, tak je tady vlastně požadavek na tu stropní konstrukci minimálně 150 mm no. zalitou betonem. Takže to je přesně z toho důvodu. Já bych možná ještě, kdybych k tomu izoletu řekl, uh, za mě ta myšlenka byla fajn, určitě přesně z důvodu té bezpečnosti té stavby, protože do té doby standardní řešení bylo prostě si tam vyšalovat rámeček, ale přesně řešila se nějaká bezpečnost na té stavbě, aby tam nikdo nepropadl, takže zábradlí, nějak to zaklopit a tak dále. Ten izolet to měl nahradit, ale jak už tady bylo zmíněno, uh, při narušení toho izoletu nějakou penetrací, tím, že se teda vyvrtal otvor, tak on ztrácí ty svoje statické vlastnosti. Hmm. A pak další věci, udělat tu úcpávku do toho izoletu. Často jsme se setkávali i s tím, že ty prostupy do toho izoletu neměly tu kvalitu, jakou by měly mít pro zpracování té úcpávky. A velmi často se dělo, že se přistoupilo k tomu, že celý ten izolet se nakonec vymlátil nebo nějak se vyndal z toho prostupu a dělala se tam standardní nakonec měkká úcpávka. Takže veškeré ty náklady, které se vložily do toho izoletu, co by měly jako přinést jako nahrazení té požární dělící konstrukce, v tu chvíli šly ta tam a stejně se tam dělala měkká úspávka. Takže tady byl vyloženě náklad na ten tři izolet, který není zrovna levný, ale následně se stejně přikro přikročilo ke standardnímu řešení. Dobrá, my se dneska budeme bavit v principu o inovativním řešení, kterým jsou kastiny. Zkusme vysvětlit, co taky kastiny je. Tak, tady já ho mám i na ukázku, takže tady já ho dám takhle mezi námi. Takže vlastně kastiny je prefabrikovaný prostup, který se zadělá do konstrukce právě při šalování, při bednění, přidělá se šalovacím prknům, řešíme to teda v rámci stropů, je to hlavně teda řešení pro instalační šachty a následně okolo se vyvážou výstuže, zalije se betonem a ve chvíli odbednění, kdy nám vlastně vznikne takhle v té průchodce ten prostup, tak už v tuto chvíli je to požární úspávka, která splňuje veškeré náležitosti, co má mít. Takže není pak už potřeba se vracet. Je to, já bych řekl, že to je takový game changer na trhu, protože do dnešní doby, než se používaly ty kástiny, tak vždycky ta požární ochrana se řešila až jako takovýto poslední na té stavbě. A řešením s nemá to vlastně úplně měníme hru, protože to požární ošetření e, probíhá už při tom monolitu. Následně se protáhají pouze instalace, které už jsou ošetřeny. Dobře, vrátíme se, pan Mach, k tomu, jak začala vaše spolupráce s Hilti, alebo to kdy jste... No, tak my vždycky v průběhu začátku té stavby řešíme právě jedno z prvních požární ucpávky. A vzhledem k tomu, že máme flít z Hilti, tak nám nabídli tohle řešení s tím, že už je to někde realizováno u nás, konkrétně v Praze, myslím na Kotlasce. Byla to bytový dům Kotlaska. Bytový dům Kotlaska. Takže to vyzkoušíme. Samozřejmě jsme museli na investora, jestli tohle řešení samozřejmě je pro ně přípustný. Doložili jsme ho ve spolupráci s Hilty. Spoustu lidí se v tom angažovalo nějakýma dobrozdáníma od požárníků a tak dále, tak dále plus certifikáty, až nám teda Central Group vzdělil, že ano, můžete, ale jde to za váma. Takže to byl takový trošku risk, ale riskli jsme to a myslím si, že to byl risk na správném místě. Bylo pro vás náročné na také inovativní řešení, které ještě v principe není pořádně odzkoušené? Vůbec ne. To totiž není řešení, který je jako složitý. Protože máme vlastně, máme i tu totální stanici, kterou, pomocí který kásteny do stavby. A myslím si, že to je úplně jednoduchý, jednoduchá věc, nic složitýho, dokáže to téměř každý. Dobře, takže začalo to tak, že vlastně vám představili ty kastiny, vy jste to vlastně odprezentovali na Central grupe. Ano. potom přišlo rovno k objednávce a v podstatě jste šli rovnou na instalaci. No, důležitý u toho je říct, že k těm kastinům potřebujete koordinaci těch jednotlivých stoupaček, který jsou v tom domě, kterých tam tu chvíli, myslím, na tomhle tom projektu jich 57 a musíte nechat si je skornit, protože tam jdou několik těch médií, voda, odpady, vzduchotechnika, klimatizace, tak vám někdo musí udělat koordinaci tohle, ty jednotlivý stoupačky v tom jednotném daném patře. Vlastně od spodního podlaží až nahoru na střechu. to je jediný, co k tomu potřebujete. Tu koordinaci už jste si řešili sami? Tu koordinaci jsme si řešili sami, protože máme dodavatele na zdravotechniku, se kterýma spolupracujeme dlouhodobě, tak už nám to dělali na, myslím, že minimálně třetím projektu. Mm -hmm. Je to důležité. Je to jedna z nejdůležitějších věcí k tomu, aby to dopadlo dobře. Dobře, takže se vyriešila koordinácia ano. a následne se potom vlastne přistupovalo k objednávke a k ano, ano. A keď se bavíme o nákladoch na vytýčování, lebo veľa ľudí má, by som povedala, predsudky k tomu, že to musí být osadené úplně presne. No, mělo by to být osazeno úplně přesně, protože každá ta chyba vlastně některý potrubí nejdou udělat tak, že se dají vyosit. Třeba jde to na potrubí vody, kanalizace, ale na té vzduchotechnici to nejde. Jsou to většinou větší průměry, kde to prostě nejde udělat. A vzhledem k tomu, že ty šachty jsou malý, není v nich vůbec žádný místo a prostor na nějaký takovýhle nepřesnosti, tak je lepší to mít osazení opravdu přesně. Podařilo se vám osadit všechny přesně? Podařilo se nám osadit úplně všechny přesně. Takže nebyly žádné problémy při instalaci? Ne, ne, spíše je problém s velikostí těch šachet, že opravdu se musí důsledně koordinovat to, kdo první namontuje tu danou instalaci. Někde je vepředu vzduchotechnika, tak ta se montuje posléze, ale někde je vzduchotechnika vzadu, takže se musí namontovat vzduchotechnika. Je to prostě náročné, ale to je úplně u všeho. Buď po, jak, jakmile použijete jakýkoliv jiný systém, pořád je tam tenhle problém. Jinak to osazení říkám máme velký, vel, je, to, je, to, soubor velkých domů a jedno to patro na tom bytovém domě moji kolegové dávají tři hodiny, je tam třeba 12 šachet, v každé šachtě je kolem pěti, šesti kástenů. Tak je to porovnáme so standardním řešením, keby to utěsňovali? No, tak to by trvalo mnohem díl. Důležitý, důležitý u toho je hlavně říct i to, že vlastně vy tu ucpávku jakýmkoliv počasí v určitém nějakým kratším časovém úseku nepoškodíte, což je hodně důležitý. Takže si myslím... Co by som nazvala, alebo teda pomenovala velkou zmenou pri kastinoch, je moment, kedy se treba zaoberať tou požiarnou ochranou, protože tu pri kastinoch, musíte riešiť požiarnu ochranu v momente ešte před ako sú vyliate stropné dosky. Zatiaľ, čo pri štandardnom riešení sa to rieši ako posledná časť, už keď sú natiahané všetky inštalácie. A uh, víme, ako byla to pro vás velká změna? No změna je v tom vlastně, že mě to tolik nezdržuje. Vždycky ty požární ucpávky vám v tom bytě, jakoby tý daný instalační tě zdržuje. Je to prostě zdržení. Že standardně, jestli na těch pěti, šesti trubkách stráví ten člověk čtyři hodiny, možná i víc. Teď tam je vlastně jenom kvůli dvěma, dvěma trubkám vzduchotechniky to udělá hodinu, hodinu a půl. To je celkom rozdíl, to je příklad. jako jedna z nejlepších vlastností, je ta rychlost. Rychlost a nemusíte se k tomu vracet. Mm -hmm. Už se k tomuhle nevracíte. Vlastně nalepíte štítek ze zdola, vyfotíte, zavedete do knihy u spávek a jste vyřízený. René, je těžké predávať inovativní řešení, které ještě v podstatě nie je nikde implementované. Já, když povím z zkušeností od nás zo so Slovenska, my jsme vyskúšali jednu šachtu, ale presadit to na nějakom větším projektu. Zatiaľ ty ľudia sú tým inováciám nie až tak otvorený, takže skús povedať svoju zkušenost. No, já úplně můžu k tomu říct, že já, když jsem se s tím letím produktem poprvé setkal před rokem a půl, kde mi byl představen jako novinka pro náš český trh, a... Tak moje první reakce na to byla taková, že na českém trhu to nemůže fungovat. Sám jsem, předtím než jsem se zabýval požární bezpečností Hilty, tak jsem byl obchodník pro hrubé stavby a moc dobře jsem viděl, jak to na těch stavbách vypadá, co se týká nějakého vyměřování a tak dále. Nedokázal jsem si to představit, že nějaká takováhle průchodka, my budeme schopni přesně na místo osadit, aby to bylo udělané správně podle toho projektu další věc, co bych tady určitě zmínil, což si myslím, že jste zmiňovali v předchozí epizodě o požární bezpečnosti, je nějaká koordinace, co se týká projekce. Protože je tady standardní projektant, pak je projektant požární bezpečnostního řešení a s tím jsme se setkávali prakticky na každé stavbě, že se nám tyhle věci často rozcházejí. Jak pan Max zmiňoval, šachty jsou pořád menší a menší a udělat požární úspávku v rámci stropů kdy tam máte nadspanou jednu instalaci vedle druhý. Často tomu říkáme olympiáda, protože ty trubky se překrývají. A není vůbec jednoduchý. Často řešíme, aby ta úspávka byla správně okrajové vzdálenosti a další věci, což prakticky při dnešním řešení těch instalačních šachet je skoro nemožný. A proto jsme s celým naším týmem dali hlavy dohromady. Podívali jsme se na tenhle ten produkt, a našli jsme si ty výhody, které by mohl přinášet v rámci té požární bezpečnosti na stavbách. A nacházeli jsme tam jenom samý plusy. Proto jsme uh, zkusili ten náš první projekt, jak už byl zmiňován bytový dům Kotlaska, kde jsme si chtěli vyzkoušet, uh, zda tohle řešení vůbec na tu českou stavbu je přístupný, příchodný. A sami jsme byli překvapeni z toho, kde jsme se nějak podíleli všichni z Hilty, co se týká požární bezpečnosti. Následně, jak už byla zmiňovaná i totální stanice PLT 300, kde společně s kolegou Michalem Šmitem jsme se na to zaměřili, na to vytyčování. A jenom jsme zjistili, že to vůbec není tak složitý. Prostě měli jsme ty předsudky, kde jsme si říkali, že na té české stavbě to určitě nemůže fungovat, ale když se udělala správně koordinace šachet, Uh, vytyčení za pomocí totální stanice trvalo opravdu chviličku, aplikace uh, to, tohoto toho castingu opravdu zabere fakt chvíli, uh, tak jsme vlastně zjistili, že je to poměrně jednoduchý. Takže jsme si vyzkoušeli takhle ten první projekt, ten bytový dům Kotlaska, no a najednou jsme zjistili, že ono opravdu v tom nic složitýho není, a tak jsme začali oslovovat naše velké partnery, jako je například firma Pol, kde jsme teda přijeli uh, jim ukázat tohleto řešení, které by se dalo použít uh, právě na probíhající projekt, a nejdřív to bylo, že jsme běželi takovou hlavou proti zdi, bych to tak přirovnal, ale když jsme si s těma zákazníky povídali o té požární bezpečnosti a co je vlastně trápí, tak se nám ty otázky, teda ty odpovědi, spíš začaly pořád opakovat. A bylo to přesně, šachty jsou pořád menší, a vznikají nám tady nějaké více práce, nějaké více náklady na tu požární bezpečnost. A to řešení toho kastinu vlastně mám všechny ty lety nesnáze odbourá. Takže si myslím, že poslední dobou se nám to daří prosazovat na více a více stavbách. S tím, že přesně pokaždý, když přijedeme nově za zákazníkem, tak má úplně stejný předsudky, jako jsem měl kdysi já. Ale myslím si, že díky firmám jako je Pol, která si vlastně vybrala tohleto revoluční řešení a ukázala nám na té stavbě, že opravdu v tom nic složitýho není. Stačí se vyloženě podívat víc do té projektové části, což se v dnešní době už dá. Tak je to řešení, které se na té české stavbě opravdu používá. Jeden z předsudků, který jsem v podstatě mala a já, je ten, že projekt musí být zpracovaný v BIMe. Je to tak? To jsme si mysleli taky. To jsme si mysleli taky. Určitě jsme tam viděli ten BIM a když jsem to právě řešil s kolegama z Německa a z Británie, tak ty mi právě říkali, že pro ně byl BIM velkou výhodou v tomhletom řešení. Ale... Na český stavbě bych dneska ještě řekl, že BIM je takový sprostý slovíčko, když se to někde zmíní, ale zjistili jsme, že ten BIM vůbec není potřeba. Není potřeba, stačí nám standardní plány. Důležité je udělat ta koordinace šachet, jak jsme si říkali, ale uh, vyloženě je to i řešení. Teď v poslední příklad byl takový, že jsme se dostali na bytový dům, který měl být o 12 patrech a vlastně do 6. patra řešení standardně šachtou a následně od 7. patra už řešení v Kástinu. I během probíhajícího projektu nebyl problém udělat koordinaci šachet a zbytek bytového domu osadit právě v Kástinu. To znamená, že není lenže v BIME, ale nemusí to být ani v projektové dokumentaci. Tu koordinaci ne, je možné už potom vykonat v podstatě za běhu. Dobre, A keď teraz sa opýtám, nainštalovali ste kastiny, to jsme se už bavili, že teda to prebehlo úplně bez problémů. Čo potom ty montažné firmy? Protože z mojej skúsenosti, keď se bavíme, keď mají šachtu, každý si ťaha vtedy, keď chce a tam, kde má miesto, a ako sa mu podarí. Len tu hmm. už je to trošku jinak. Nemůže si to dělat, jak, jak kdo chce, to nejde. to nejde nikdy. Tohle je naprosto jednoduchý. Máte tam najednou krstro takovýhle prostup, a jenom vezme tu svoji trubku, kterou má v nějaký dílce i 6 metrovou, když nějak pružnější, a prostrčí krz patře jenom tím letím a tím je vyřízený. To je celý. Pak to akorát posadí, pokud je to izolovaná trubka, tak ji posadí izolací a je vlastně. Nesťažovali sa v princípe ty realizátory tých potrubí alebo samotných inštalácií po tom, že majú presne vytyčené miesto, ku ktorému sa musia pripájať oni? No, ale... Lebo predsa jenom, keď máte väčší otvor ako šachtu, tak je to trošku pružnější. Hmm, já si myslím, že nestěžovali, to je prostě, pokud děláte pro developer jako centra, tak má jasný, jasně daný určitý pravidla, podle kterých se vlastně postupuje při té výstavbě a jsou zvyklí, jsou ověřený, nemají s tím problém, pořád jediná, pořád neustále opakující se stížnost je na velikost tý no, to je prostě jediný, s tímhle nic, tohle je úplně úžasný řešení. Tak jako já možná přesně k tomu, o čem tady mluvíš, tak přesně, když je přístup na stavbě, o čem mluvíš ty, že se udělá ten kaslíček, kde následně každý ten instalter si tu trubku provede, kde se mu zlíbí a tak dále, tak přesně pak na konci, kdy má přijít ta firma, která by měla udělat ty požární úspávky, tak pro ní to není zrovna jednoduchý. Občas můžeme říct, že to je až nesplnitelný. Aby splnila veškerý ty parametry, který ta úspávka má splňovat, tak se vlastně oni dostanou do situace, že se to nedá udělat. A právě tohleto řešení v rámci těch kástinů by tohle mělo úplně odbourat. Uh, moji zákazníci jsou právě firmy, kteří řeší požádní ochranu a téma instalační šachet řešíme dnes a není. A jsou to často v okrajové vzdálenosti. Prakticky není tam schopen už tu in, ucpávku uh, instalovat tak, aby on se pod ní mohl podepsat a ne za ní tu od, od, odpovědnost, kterou vlastně má nést. Takže přesně tohleto řešení toho kástinu by tohle mělo odbourat. A právě i když jsme to řešili s instalačníma společnostma, které protahují ty instalaci v rámci těch instalačních šachet, tak nenašli problém v tom, to právě protáhnout přesně na to dané místo. Od, od, uhnout trošku potrubím doleva doprava problém není, ale jak jsem říkal, k vytyčení používáme totální stanici, která funguje na milimetry přesně, takže když máme správně udělanou tu projekční část, co se týká té tý koordinace té šachty, což už jsme si dneska řekli, že není vůbec složitý a, a trefí se to napřesno za pomocí té totální stanice nebo za pomocí geodeta, tak pak už není problém s tím tu instalaci tím kástinem protáhnout. Dobře, my jsme víckrát vzpomínali totálnou stanicu. Je nutnost mít totálnou stanicu při osadzování kástinou? Nutnost to není, ale určitě nám eliminuje chyby. Chybovosti a nějaké odchylky v tom vyměření. Já bych ji určitě doporučil. Určitě bych doporučil použít, řeknu, pokročilejší způsob vyměřování, ať už teda totální stanici stavební, ať už je to třeba ta naše Hilti PLT 300, nebo vyloženě, aby geodet přesně určil ty polohy těch kástinů, ale už jsme se i setkali s řešením, kde se vyloženě vytyčila šachta a následně se od té šachty odměřovaly metrem vyloženě pozice těch kástinů. Ty šachty se na těch stábach z mého pohledu vytyčují, tak či tak tam musí být geodet. Vytyčují určitě no. ale díky tomu, že vlastně máme tu totální stanici ty tak je přestal vytyčovat. To znamená, že se. Protože my vlastně jdeme na ten strop jako první. Tesaři zabední za, za ten strop a my tam jdeme jako první, protože my si musíme jako první udělat ty kástiny. Aby jsme pak nikomu nepřekáželi. To, jde to udělat i do. Vyvázaný té stropní desky, ale je to, musí se vyřezat víc, už, jsme to taky párkrát zažili, že byli rychlejší železáři než my, ale většinou jsem dostal jako první, takže oni pak už to neřeší, nechají si vytečit jenom ty svý body a na tu šachtu úplně zapomenou. Mm -hmm, to znamená, že vlastně vy teraz jdete na rovnou dosku, vlastně, které je děvnění? Na kotví se casting, který se přistreluje, alebo klincuje kladivom? Používáme ten nastřelovačku zase hlty mají skvělou akvu na Vzkoušeli jsme si víc variant a tohle ta elektronická nastřelovačka, konkrétně typ BX3, se nám osvědčila jako nejefektivnější a nejrychlejší řešení. Takže i k tyhle ty variantě vlastně jsme přistoupili na této stavby. Takže potom přicházejí železiary, které vyvezují v podstatě výstuž, vylívá se beton a je hotovo. Už se nevracíme ani utěsňovat a vybavené. A keď se bavíme o, teraz stále rozpráváme o stupačkách, co s těmi vodorovnými? No, No, můžeme zmínit, tak vyloženě vodorovné uh, řešení, tohle není uh, systém na vodorovné řešení úspávek, ale na uh, tohleto řešení je vyloženě pro instalační šachty. Následně stejně na takovéhle stavbě figuruje nějaká firma, která se zabývá požární bezpečností, která pokryje zbytek, uh, řeknu těch, ležatých úspávek, které následně zavede do evidence a zároveň zavede do evidence i tyhle ty prostupy casting. Percentuálně, když se bavíme podíle vodorovné vs. vyslé, ty stupačky? Určitě s stupačky, je tam mnohem víc než vodorovných. Cože to může být tak 80-20, 70-30? Tak 70-30 určitě. Tak a potom vlastně ty štandardné vodorovné jste už potom nerobili, vy to jste dávali sudodávatelům? Samozřejmě sudodávatelům. Tak a ten vám dával do i celou dokumentaci? Samozřejmě, vždycky si vybereme subdodavatele, který nám vlastně, nebo takhle, teď poprvé jsme si vybrali subdodavatele, aby nám zahrnul do toho systému i ty kastiny, což s tím nemá žádný problém, protože stejně do té šachty musí, musí oštítkovat e, požárně izolovanou tu vzduchotechniku, takže žádný problém. Navíc to pro nás dělá firma, která tenhle ten systém konkrétně chce začít používat taky, nebo má o to velký zájem, nevím, to je spíš otázka na rendu. Vaše celkové dojmy z používání teda kastinou? Tak jakož jsme v 21. století, že jo. To, to, prostě je 21. století. Ano, vítej, to je 21. století. To, co tam něký úcpávka, ten ostatní omotávky, to je prostě přežitek, si myslím. Ideálně by bylo najít řešení podobné tomuhle i do těch stěn. Je na velkoprůměrový vzduchotechniky. Ideální. Vůbec. Rychlost. Nastaví se rychlost. A finančně si myslím, že to vychází taky dobře. Materiálu se tedy bavíme finančně, když porovnáme? Tohle, alebo... tohle si myslím, že v tom objemu je možná o trochu levnější než klasická úspávka. Čiže když porovnáváme čistou jen materiál, tak jsme jako. Plus minus, budiš, je to jakož nula, alebo lacnější, je to, jako ale klasické... Myslím si, že to je lacnější řešení, protože pořád nevidíte tu, tu práci, kterou s tím... Tam nejde o to jenom udělat ucpávku. Dobře, uděláme ucpávku, pak to někdo musí oštítkovat, pak se zase člověk musí vrátit, něco tam ještě dočistit a vyčistit to celé, takhle tam nic nečistím, dám to tam, protáhnu, udělám izolace, jdu o toho pryč. Je možné, lebo při těch standardních upchávkách se stává, že někdo dojde, do doinstaluje něčeho, alebo by zničí, alebo ju prešlapně. Nebo protičivodou. vodou. Alebo protěče vodou. To, tady u toho není problém. Tuto v principu nehrozí. Ne. Zajedno v tom nejvyšším patře vlastně je to zavřený výčkem, že jo. Když se do toho voda nedostane. Problém je s tou vzduchotechnikou, kterou děláme tak, jak děláme. Ale problém největší největší asi voda, no. Takže vy, byste si měli vybrat v podstatě na další stavbu, že či půjdete štandardním řešením nebo castingmi, tak asi. To my už po této zkušenosti máme jasně vybráno, akorát nutíme teda kolegy z Hilty, aby nám ještě pomohli s dalšíma věcmi, vyřešit třeba tu vzduchotechniku, která je řešená taky nějakou prehistorií. Mm. Co, Renda, máte nějaké řešení? Tak... No, určitě Určitě vzduchotechnika bude téma, protože řeknu: tohle to je z prvních stříků prefabrikace protipožárních úcpávek. My bychom byli určitě nejradši, kdybychom mohli takhle vyřešit celou tu šachtu, ale zase budu se opakovat, je to přesně s tím, bavit se s těma projektantama, protože když se podíváme dneska na to řešení těch instalačních šachet, konkrétně na tu vzduchotechniku, tak tam je plno takových těch otazníků, který tam se naskytují a je to jeden z těch důvodů, proč to nemáme kompletně zatím vyřešený to řešení. Ale myslím si, že do budoucna to cesta určitě je. My jsme spomínali v předcházejícím podcaste, že je rozdiel medzi Českou republikou a Slovenskom s reviziami. Na Slovensku sa nerevidujú zatiaľ požárné tesnenia. Čo na to hovorí revizní technici, alebo teda máte skúsenosti s tím, že čo povedali na toto riešenie kastinové? To vlastně vlastne jedna z podmínek společnosti Bol, ještě předtím, než jsme si vlastně plácli, že použijeme toto řešení na této stavbě, tak jsme si vyžádali názor od jednoho místního pražského revizního technika, kterému jsme vlastně dodali veškerou dokumentaci k tomu kástinu a řeknu, je to zrovna jeden z přísnějších těch revizních techniků a jeho slova byla takový, že když on tam uvidí, že tam je řešení healthy kástinem, tak nemá sebe menší pochyby o tom, že to řešení je správně. A protože poslední dobou například se často setkáváme s tím, že máme problémy s ošetřením kanalizace a takzvaného provzdušněného potrubí. S tímhletím castingem to máte vlastně všechno vyřešené a není s tím problém. A já bych to nehledal žádnou velkou složitost, se to vypadá jinak než standardní požární řešení, ale je to jenom rozšíření portfolia Hilty v nabídce požárních úspávek a je to prostě prefabrikovaný prostup, který splňuje ty nejvyšší standardy a jak jsem říkal, si vyžádal názor revizního technika, ten jsme dodali, myslím si, že tam nebyl žádný problém a následně se došlo, uh, přišlo už teda k instalaci těch Ja Já bych se možná doplnila informativně, že cez tyto kastiny je možné ťahat i elektrorozvody a teda samostatné káble, čo je těž celkom důležitá informace, že to neslouží iba na potrubě. A jenom blížíme se tady ku koncu, já bych se ještě opýtala, ako je to s prácami navěc, alebo teda, stretáváme se velakrát, že keď se štandardně robí prestupy a naceňují, tak potom vyskakují velakrát práce viac, lebo ještě toto se dotesnilo, toto mi prestupili. No, já si myslím, že to bude vždycky, protože ty developeri dávají těm lidem, kteří potom tam budou v tom bytě bydlet, tak jim dávají nějaký ještě čas na to, aby si rozmysleli, co tam chtějí třeba navíc. Třeba hodně třeba klimatizace. Máme někde, někde řešíme to, že už ty klimatizace jsou třeba vyprojektované, tak se to musí udělat, takže se prostě tam musí udělat odver. Ta klimatizace přesně to musí tou stoupací šachtou to médium na střechu. Že? Prostě vždycky to tak bude. Taky když si koupíte byt, tak tam budete chtít mít, vymyslíte si cokoliv, že jo? tak vždycky to bude nějaký dotěsnění, něco nového. Uh, stalo se vám někdy, že jste museli úplně preměsnit potrubě? To je nejčastější dopyt, který já mám, keď uh, to řešíme v podstatě na Slovensku, že vyprojektované je to nějako a teraz príde někdo a povíže, že ale toto potrubě prostě nemůže jít tady, to musí jít jinak, Zatím se nám to nestalo. Stává se nám opravdu, jakože tam je málo místa, ale umíme si díky té koordinaci jsme dokonce našli lepší, lepší trasy pro ty potruby v těch jednotlivých šachtách ten člověk, který nám to koordinoval, tak prostě našel lepší trasy pro to. Že přemístil z jedné šachty něco do druhé, kde to šlo vlastně z garáží, z jedna PP až nahoru na střechu, ale v té šachtě v Opatrově už nebylo tolik místa, tak to vzal a dal to do jiné, kde to šlo a prostě našel spoustu takových nových tras. Takže tohle se jako ani by to nemělo stát. No, no je důležitá ta připravenost toho projektu. Přesně tak, připravenost projektu. Ale vzhledem k tomu, že Central Group používá vlastně většinu svých projektantů a ty domy jsou, řeknu, téměř stejný, ale jsou podobný, tak těch je tam málo v tomhle. Zkusme zhrnout výhody a nevýhody teda kastinou a protipožerného rěšení a nech to není úplně iba, iba světlé. A povedzme si, že čo jsou plusy a čo jsou minusy. No já bych teda začal u těch plusů a vrátil bych se k té tvojí předchozí otázce. Uh, ohledně těch více prací a tak dále. Uh, protože ten produkt toho castingu by přesně měl předcházet tomu, aby tady nám vznikly nějaký více náklady na té stavbě. Uh, jak jsme se bavili o tom, jestli casting je levnější v materiálu než standardní řešení, tak já bych na to třeba takhle vůbec nekoukal, že bych se chtěl podívat přesně na kompletní dodávku toho protipožáru. Když budeme porovnat jenom spěňující pás a casting, tak budeme možná stejně na některých průměrech, možná někde budeme dráž, možná někde budeme levnějíc, ale je tady přesně věc podívat se i na tu práci. Protože já, když vezmu ten casting, tak osazení jedné šachty mi zabere 4 minuty, řeknu, do 5 minut to určitě bude. A když se podívám na standardní ošetření šachty, vyříznout si desku z minerální vaty, omotat pásky okolo instalací, tak máme takový průměr, že to vychází asi na 1,5 hodiny času toho člověka, aby tam vlastně uh, ten systém celý namontoval správně tak, jak má, jestli se vůbec namontovat správně dá. Takže tohle bych řekl, že je velká výhoda, co se týká nějaký ekonomiky a rozpočtu stavby, že v řešení casting já jsem schopný, vlastně už u projektu si napočítat přesně, kolik mě ty instalační šachty budou stát. Tady bych viděl jako asi největší přidanou hodnotu. Zase, aby jsme na druhou stranu řekli nějaký nevýhody, tak jak pan Mach zmiňoval, když budou, budeme řešit nějaké dodatečné instalace a tak dále. Uh, tak uh, varianta jedna je taková: nechat si zde připravený prázdný casting. Jelikož my máme i tohleto řešení schváleno jako tzv. prázdný prostup, takže já ještě tam nechám tu největší 160 prázdnou bez instalace, pořád je to funkční upávka ale když samozřejmě k tomu tomu nedojde, tak je potřeba udělat nějaký odvrt, nějakou diamantovou vrtačkou. Následně buď to se dá dodatečně do konstrukce dosadit, ještě ten casting, anebo už to vyřešit nějakým standardním řešením. Takže u projektů, kde bude docházet hodně ke změnám a tak dále, tak vyloženě tady může ten casting narazit přesně z tohoto důvodu. Takže tak. No, dali byste nějaké odporučení pro budoucích projektantů, možná realizátorů, alebo developerů, co se týká změny myšlení na inovativní řešení? Já bych to určitě, já bych jim určitě dal doporučení, protože všem jde o čas a o nějakou úsporu. Takže tohle určitě rozhodně tu stavbu zrychlí. Zrychlí a úspora tam určitě bude taky. Protože to standardní provádění těch úspávek, byť to mám připravený v no, pomoci to nebo tam nechám nějaký jiný vložky, prostě to vás bude pořád zdržovat. Tak já vám velmi pěkně děkujem a vidíme a počujeme se při dalším podcaste.